Čus, se Šurika a dneska tady máme další videjko zase z dalšího Magicraftu z Paky. Čusík. Můžeš si, že mám tady krásný ten obří meč. Vidíš, že Paky, jo? Jak jsme si přinesli z těch Jo, ten obrů. Jsem někam už uklidila. Aha, já si ho furt nechávám, protože je fakt luxusní. Záš, i ten krumpáž je super. Nicméně, lidi, dneska, konečně jsme si můžete všimnout, že jsme teda konečně zpátky doma, už nejsme v žádný nový dimenzi, ani v žádný vlastně dimenzi, no chápem se. Jednoduše jsme si nějak řekli, že teďko bychom mohli nějakou tu určitou dobu mohli být doma, protože přece jenom furt jsme teďko někde trajdali v nějakých určitých dimenzích a takhle. A mohli bychom konečně udělat nějaké ještě questy tady u nás doma. A pak nás tady samozřejmě určitě čeká ještě nějaký dvě poslední dimenze, který teďko reálně, abych se přiznal, tak vůbec nevím, jak se jmenujou. Ale mám takový jeden, že to je ten. Samozřejmě ty dimenzionální dveře, to na 100% potom ještě chceme vyzkoušet, ale to bude totální magořinec, protože jestli se tam nějak ztratíme, tak jsme totálně v řiti. A mám ještě dotaz, víš, co je za enchant Frost Protection? Jaký protection? Frost. No, jakože proti zmrznutí, ne? No, jako, taky mi to napadá. Nevím. No, nicméně. Takže to, a jenom teda prostě jsme si říkali, co bychom teda mohli dělat dneska. Dneska, jestli dneska koukneme teda na magii trošku, že bychom teda začali s magii trošičku jako kouzlit, jako jo. Takže se na to celkem ráně zvědaví, jak nám to vůbec ráně půjde. Máme tady co takovou questlineu ohledně takzvaného jakože nějaký mod, který se jmenuje prostě Electrobobs Wizardry. A od něj tady máme prostě celou questlineu, kde si musíme udělat svoji vlastní nějakou knížku na to, kde budeme mít nějaký kouzla, uděláme si vlastní hůlku, uděláme si nějakou robu na to, no bude to celkem jako zajímavý. Celkem jsem na to zvědavý, protože vím, že ten mod jsem nějak jakoby točil ještě tehdy, když jsme hráli se Simonem minulou nějakou sérii, tak tam jsme to taky měli, takže se na to kouknem a uvidíme, jak to bude dneska slušit Maky v robě tý kouzelnický. Uvidíme, necháme se překvapit. Jo, přesně tak. Nicméně, když se potřeba Veriku bude líbit, hoďte na 100% like, my se nicméně do toho vrhneme hned. Potřebujeme si teda vytvořit na začátek teda asi, předpokládám, že oba dva, nebo možná zkusíme zatím jenom jednu, knížku na to kouzlení, nějaký, jako ve kterém asi budeš mít ty svoje kouzla, jakoby nějak uložený. Potřebujeme klasický knížku a jeden nějaký krystal, který tady teda máme. Koukám, že máme jenom jednu knížku. No, já jsem tak trochu začala dělat ten enchant a aha, mám jenom 4 knihy. Nevadí. Ale Vinku, si můžeš udělat to. Co? No, ty sugarcane. Jo, takhle. No, nevadí. Hele, nicméně, já mám tu knížku, jmenuje se to teda Wizard's Handbook, kterou když otevřeš, tak tam máš teda, že Wizard Handbook by Electrobob, tady potom nějaký uvítání. A máš tady základní různý jakoby věci, co si z toho můžeš teda jako craftit v tomhle modu a podobně. Budeme tady potom teda koukám, že můžeme získat nějaký ty krystaly. Myslím si, že tohoto jsme nikdy v životě s Makinou asi nikdy nenašli, že jsme nic takového asi nekopali, předpokládám. Potom tady můžeš teda dělat nějaký ty vantky, což jsou teda jako ty hůlky kouzelnický. A můžeš si potom koukám, že dokonce i upgradeovat potom teda kouzelnický hulky. A teď koukám, že blank scroll nějaký. No nevím, to je jedno. Takže to je taková jakoby tutoriálová knížka, kterou teda teďko asi zatím potřebovat nebudem. Tady mám koukám cookiesku, nevím k čemu, tady mám cookiesku, sakra. Můžu tady dát do toho jídla. No a co tady máme teda jako dalšího v questech? Já vím, že my se tady koukám, jsem se na to koukal, my jsme toho celkem docela dost splnili už jenom kvůli tomu, že jsme tady sbírali nějaký jako různý věci, jako různě v dungeonech a podobně, takže se nám to splnilo plus minus, takže Crystal Flower to nepotřebujeme momentálně teďko řešit, díky bohu za to. Z toho máme quest na to, aby jsme teda získali Crystal Magic Shard, což je nějaký úlomek nějakého toho krystalu, to už máme teda taky hotový, takže super. A jinak koukám, počkej! Čuj se do vás. Maky, no. Udělej si prosím tě quest, nebo odklikni si ten quest na tu Wizard's Handbook. Je to prosím tě v Magic and Spell Casing. No, já jsem ji už odklikla. Jo, a získala jsi taky nějakou tu kouzelnickou spellbook? No. Takou, máš taky tuhletu. Tak no. Jo, tak tu si zatím nech. Zatím ji nějak nepoužívej, protože my tady máme dokonce ještě spellbooky 3. Který se potom právě budou hodit, protože z tohohle právě my budeme získávat ty kouzla, víš? Okay. Takže to si zatím nech.
Nicméně, další questy. Teď si musíme teda udělat svoji kouzelnickou hulku, jenže tady koukám, že ta kouzelnická hulka je odkliknutá. Což trošku jako nechápu. Čekej, já ji někde... My jsme si dělali kouzelnickou hulku. Jo. Někde tady byla. Jako je možný, že jsme ji prostě taky dostali z nějaký jako bedínky a takhle, tak kvůli tomu se nám to jako odemklo. Ale čekej, kde to... se jmenuje by... Máně Magic Wand, podle mě, pokud se nemýlim. Jo, Magic Wand. Dvojtý V. Kdyby náhodou. Já ti řeknu... Jo, už ji mám, počkej. Že já si ji chci odkliknu, abych ji viděla. Jo, když tak ji prostě vytáhni, jestli máme teda jenom jednu, tak já si když tak udělám teda svoji, aby lidi viděli, jak si to teda kraftí, protože to je fakt jako jednoduchý. Ale já myslím, že ty si už kraftil totiž, víš. Fakt. Jo, jo, jo. Právě o tom ani nevím, že bychom něco takovýhle právě dělali. No, hele, nevadí, tak já si ji teda udělám v rychlosti, bo to je fakt jako jednoduchý. Potřebujete... Sadím se, že ty uděláš a ji najdu. Krystal, steak a ještě potřebujeme jednu věc, pokud se nemýlím. Ono je blbý, že jak, já, jak nevidím již ty štítky na tom. No to je úplně nejvíc na to vám musím říct, no lidi, že my jsme se vrátili zpátky z té dimenze a najednou tady vůbec nic, tady nejsou zvířata, tady nemáme prostě štítky na těch bedínkách, prostě nemáme tady vůbec nic a já reálně nechápu proč, možná když se potom přihlásíme a odhlásíme, nebo obráceně, tak se nám to tady třeba objeví, ale nevím, je to prostě divný. Nicméně já mám tu knížku. Jo, já všimla jsem si, že už jí má. Jo, tady je! Kde? Tady. A, ale už je jakoby, že dole nemáš nic ještě. Je tam empty slot? Máš tam napsáno, co tam máš no, dole. No, tak to je super, to je úplně nová. Ale jenom koukám, že dokonce na ní je teda, jakoby, víš, jak máš jako dole takový ten bar na to, že jak máš moc, jak je moc opoužitá. No jasný. Tak to mám úplně teda černý. No jasný, taky. Tak super, takže jakoby asi není nějak nabitá, nebo něco takového, no, nevím. Něco. No, okej, okay. Takže tohle se jaký můžeme odkliknout, získal jsem si to. Já už jsem teda všechno odkliklý. Hele, já mám nějakou sirénní flétnu. No vidíš, tak můžeš dělat. No jsi siréna prostě, takže se teďka běž čupnout k vodě a začni tam blákat. Ježišmarja. Dobrý, já jsem teda radši pryč, protože to dělalo divný zvuky. No, okej. Okay. Nicméně, to co teda máme, mohli bychom si teda teďka udělat nějakou teda tu robu. My máme odkliklý, že máme vlastně toho, ten oblek. Koukám. Jako chestplate, protože vím, že jsem ho někde dostala z nějakého questu, ale chybí nám no vlastně ty... všechno ostatní. Jo. Ale teď mi řekni, kde máš sakra tu, ten chestplate, jak říkáš. Počkej, ten mám... Tady. Máš ho tam? Jo. A jako ne, super, tak počkej, tak já si vytvořím ten zbytek. Jo, tak hodně štěstí. Dobře, to je jednoduchý, to se dělá z magical silku, a ten magic silk se dělá ze 4 stringů a jeden ten krystal, takže to je úplně dodáně jako jednoduchý. Jo, ty krystaly tady máš. Vím, já už jsem teďko vzal, mám 25, tady koukám, a jenom teďko sebrat ten silk, no, to mě vlastně nenapadlo. Máme silk, Maki. Jak já to mám vidět? Dořitě. Musíme to tady teďko lidi prohledat, sorry, teďko mi dá, že to tady hledám v tomhle tomu jak magor, ale bohužel. Jo, to je tohleto, no tak to myslím, že nemáme. Ne. To mi neříkej. Já počkej, neměli jsme farmu na hru dole na tom? Ha! Musím tě dík, máme 64 stringů tady a další stack skoro celý. Tak? Tak dobrý. Takže jako to tady takhle nechám, nevím kolik toho budeme přesně potřebovat, tak toho udělám třeba takhle, zatím 20 si toho uděláme. Uděláme teda Maky klobouk, bodky a kalhoty. Tak, prosím tě, tady to máš, kam jsi odešla? Já nahoru, ještě, že tady je jenom jeden pes. Já tam viděl dva. Já vidím jenom jedno. Divný. No, nicméně, já si udělám teda to samý. A to jsem si zrovna dělala nový armor. Diamantovej. No, vidíš, vytečně. bože. Ok, já si udělám teda to samý, uděláme si takhle nohavice a ještě potřebuji teda chest plate a dože. Tak, takhle. Ještě ten klobouk, ježiš, magina v tom klobouk. Vypadám sexy. To je dobrý převlek. Taký pyžamo. Ježiš Maria.
Ne? Ale jo, je to no, tak. Vidíš. Ale je to fakt vtipný. Vypadáme v tom opravdu vtipně. Já jen doufám, že všechny ty krystaly nepotřebujeme. Potřebuji to snad 8, teda pokud se nemýlím. Jo, tak jsou tam dva, akorát on byl jinde. No nic. A takhle. Musíš furt mít v ruce ten pickaxe? Jo, je hezký, víš, velký. to znělo divně. A my jsme, hele, jsme teda oba dva krásně odění do tohohle krásného magického oděvu. Dostala jsem další spellbook. O, super. Já taky. Nice. To se hodí. Nicméně, nám se teďko odemklo dole, že si můžeme teda vycraftit pyromancer, jakoby outfit, to je pro kouzelníka, který bude moci jako dělat s nějakou, jakoby s ohněma a takovýhle prostě. Ale na to koukám, nevím ani, jak to reálně máme vycraftit, jako jo, prostě. Lahvičko, potřebuješ ty magic krystaly shardy. Jo, ale potřebuješ ten pyromancer hat i tak, či tak, jo. Ty pyromancer věci z těch, či potřebuješ, jako vůbec to tady, mně přijde, že jo, to můžeš získat jenom z dungeonu. Jo, je to dost možný. To je jedno, nevadí, takže to teďko dělat nebudem, protože dovolte jste potom jenom pro healera a pro pyromancera, prostě, že máte jenom nějaký větší, lepší staty, na to kašlem lidi. OK. Potom teď koukám, že máme quest, že Discover Wizard's Tower. Takže no, ten máme... už máš odklikli, ne? Jo, mám, ale nevím teda jako, kde jsme to teda jakože našli, no, nějakou tu... Nějakou tu věž. A pak je tam, že trade with a wizard. Jo, že máme tradeovat s nějakým kouzelníkem. No a kde ho máš jako najít? No to podle jo, mě jo, vlastně, oni tady jsou v tomhle světě. No, podle dobrý. Mě v tý věži, tu tady máme kousek od nás, takhle tam tím směrem. Jo, počkej, nemáme jí tady někde jako i označenou? Já myslím, že ne. Druhý Hunter vesnice, Hunter, tak nic. Takže tak bychom to třeba zkusili třeba do příště najít a uvidíme. Mohli bychom si s nimi třeba potradovat, uvidíme. No, takže to je takhle. A co tam máme teda dál? Máme tady teďku teda to, že si mám udělat takzvaný Arcane Workbench. To je vlastně takovej enchanták, dejme tomu. A v tom enchantáku, jakoby v tom workbenchi, si právě můžeme přiřadit ty spely, ty kouzla právě k té hůlce, abychom konečně mohli teda kouzlit. Aha. Ten si teda musíme vytvořit. Ten se teda dělá právě ze dvou těch krystalů, potřebujeme lapis blok a fialový koberec. Jak si dělá koberec? Dvě vlny dáš, jo. Jenom dvě. Jo, ale potřebujeme přesně fialové, jo, pro info, jo. No tak si udělej, najdi si fialový barvivo. Dvě vlny máme, ale fialový barvivo se dělá z čeho? Z fialovýho barvivo, nevím. Růžovou máš nahoře. Jo, purple, počkej, to vidím, že purple shimmering, jo, ha, počkej, to z nějaký fialový houby, nebo z nějaký fialový kytky. Fuu. Ty jsi vzal ty krystaly k sobě. Jo? Aha. To mám jich pět u sebe ještě, no. No, tak mě hoď. Potřebuješ dva, ne, jenom? No, jasný. Takhle. No tak já jdu teda sehnat nějaký to barvivo, nebo máme tady, předpokládám, že tady nemáme vůbec nic. Já si myslím, že tady nemáš, jakože... Vůbec nic jakože tady potom, to je to. Tak jestli nemáme barvivo, tak jsme teda jakože v řeti. To je jako totálně teda, co si budem. Protože jako kde chcete lidi sehnat teďkom teda jako fialovou barvu, že jo. A předpokládám, že jako spojit dvě ty barvy, to asi jako tady komu teda, motýl. No co, prostě jsem ho viděl, hezky jsem líbil. Já jsem tady, mám tady teďko na chvilku teda kouknout, kdybychom ho tady teda mohli najít třeba nějaký to barvivo. I když si stejně myslím, že ho stejně asi jako nějak jako reálně nenajdu. Protože to je celkem jako běh na dlouhou trať. Bohužel, je to naše vesnice, která vůbec nefunguje, bože. A bože, to bylo hrozný. Takže já se asi potom mrknu a dejte nám možná chviličku lidi, než třeba něco najdem. Doufejme v to. Tak jsme se nakonec řekli, je, už jsem maky, vidím ty tabulky. Jaký tabulky? No na tom, jakoby ty item framey. Já ještě ne. Já už jak jsem se portnul a tebeďko. Lidi, nakonec jsme se rozhodli teda, protože bychom to teda spojili tím stylem, že vezmeme právě teda lapis a červený barvy, protože maky na to přišla. Jo, protože vede do ní barvy. jo. počkej, no to tam teda vrátím. Jenom červený, možná je to... Kam na to barvivo? Ještě jedno. Dobře, někam to šoupnu, aby se neřeklo. A už to jenom taky tady uklidil, aby tady potom makina říkala, proč to tady takhle v takovém stavu. No, to budu říkat i tak. No, já jí spiju. Okej. Okay.
Mám teda ten koberec, takže já tě hodím a vycraftíš to, jo, prosím. Tak, tady máš koberec. Tak. Doprš, tak já potřebuji něco. Ne, nic, pohodě, maky, už to mám. Jo? Mhm. Super, tak ho někam polož. Někam ho polož, jo. To není jako jen tak jednoduchý. Na to musíš vybrat místo, který tady není. Tady třeba uprostřed. Jo, dík, no. Chtěla jsem to tam položit, ale ty jsi tam na to stoupila a mě zmizel. Díko, máš v ruce? Nemám. Až teď. Tak já ho tam neměla, ale. Já jsem měla bílý, normálně jako průhledný políčko. Aha. Divný. No. Nicméně, koukám teda na to. Koukám, že tam máme teda vložit krystaly. Možná tam teda mám hodit... Jo. Počkej, teď jsem si tam teda hodil teda to tu hůlku. To je moc jako už složité. Vidíš to tam taky přesně jo, všechno? Jo, vidím to tam. A tak když tam hodím teda ten spellbook, co to udělá? Nic. Mi neříkej, že to nic neudělá, ale vidíš, že to tam takhle... Jo, ačkej. OK. Empty slot a nějaký kouzlo na té hůlce už momentálně máme. Jak se to sakra přepíná na té hůlce? Já teď nevím, jak se ty spely přepínají lidi, to je trošičku špatný, jako teda bych se přiznal. Já se budu muset asi reálně pojet teďko do nastavení, protože tohle to fakt jako mu teďko nevím. Schválně, spell, next spell je pod Nkem a Bčkem. Problém ale bude v tom, že já už to vidím, že jo, dejte to přepínat. Hele, tak mám tady teda teďko nastavení to kouzlo, Maki, ale trošičku se reálně bojím, aby to teďko tady neudělal nějakou neplechu, nejdem nahoru. Můžem. Radši se na to jako kouknout, protože fakt teda reálně teďko nevím. Nicméně, abych ti ještě řekl, jak těma i těma krystalama se... já jsem teďko předtím i sebral nějaký ty... Jinak jako můžeš by tady pochválit moji zahrádku, že jo? No je hrozně hezký, ty stromy tak jsou hrozně hezký, to je jako jo. To je fakt jako paráda. Jsou obří a krásný. Jak těma krystalama, jak jsme to tam měli, tak ty těma se ta kouzelnická hůlka nabíjí. Aha. A já jsem našel dokonce ještě nějaký kitky a ty, když jsem dal do craftingu, tak mi to momentálně se mi z nich udělali ty krystaly, takže to je super. No. Už jsem ti udělala i tu lahvičku. Oh, a to je na co? Nevím, to byl quest, aha. Nevím zatím na co to je. Dobře, ale tak já to zkusím, no. Co mi to dělá? Oh, já mám kouzlo na healování. Hele. Může healnout? Ne, já mám plný HPčka. Tak uber si HPčka. A jak si mám jako ubrat HPčka? Mám TNTčko, jestli chceš. Ne, to ne, počkej, hele. Proč ti nemůžu vyhealovat? No, protože furt mám oranžový srdíčka, furt mám všechny. Aha, mi to ukazuje, že... Ještě flak, teďka už. Pej, to neumíš. Tak si to dej ty, skládej pravý tlačítko. Jo. Oh, to je super. To je super. Ty, co, že jsi mi vyhodil? Já jsem to úplně čekal, že mi vyhodíš tu tvojí. Která na tom nebude mít nic. Hele, vyzkoušíme tohle TNTčko. A na čem? Nevím, je to shelter TNT. A je počkej, na tom baráček. Já se spíš myslím, jestli to náhodou nevytvoří nějaký barák, no. Ale tak to zkus třeba tady na té plošině, jak to tady ještě máš. Dál, trošku ještě dál, já nevím, jak to bude velký, jo. Dobře. Dobře. Ale růžová ovce. Dej to třeba tady. Dobře. Šoupni to sem, máš redstone, torčku. Nebo zapalovač. Ani jedno nemáš, jako vážně, když chceš udělat TNTčko, ani jedno z toho nemáš. Tak, dej mi chvilku. Ježišmarja, no nevadí, nicméně lidi, tohle to teda bychom měli, takže to je super, to já teda odkliknu, koukám, že jsme získali teda zase i další ty kytky, takže to jsem získal, takže mám další 22 těch krystalů, super. Teď tady teda máme quest, který se jmenuje Spellbook. Já už to vidím taky. No, super, máme quest, který se jmenuje teda Spellbook, což teda reálně teda... Tak jo, popneš nám, mě zpátky? Jo, se nám splní pomocí toho, že uděláme... Počkejte, pojďme kousek, tak... Že uděláme... že si vezmeme teda do ruky ten spellbook, takže by to mělo být zdravý! V pohodě. Uvidíme, co teďko dobrá toho TNTčko. Makina na ty TNTčka jak Magor, veď? Jo. Jezus, to je roztomilý! Ty dveře, jak to tam položilo? Ježišmarja, co to je? To je, Maki, tvůj nový domov. Beru. Nesmíš sem.
Zákaz Václavovi. Takže to bude takový tím stylem, že máte takovou tu tajeplnou černo-černou noc a najednou z ničeho nic. Ahoj. Tak já jsem chtěl ti ukázat, že tam budu najednou vykukovat takhle zvuka. Já, počkej, tak ještě jednou. Počkej. Pojď. Ahoj. Ježišmarja. To okay. Je tak kouzelné. To je fajn, tohoto je fajn. A tak si teda portnem teda domů, dáme teda lomeno home. A já teda jenom udělám, ještě doděláme ten quest tím, že teda vezmu teda do ruky teda ten spellbook, protože to je teda fakt jednoduchý. Tady máme teda nějaký spellbooky. Splnil jsem ten quest nebo ne? Však proč se mi to nechce splnit? Já si myslím, že to musíme fakt jako vytvořit. Jo, ty si ten spellbook máš právě vytvořit. Pomocí knížky a magic crystalu zase. Ježíš Maria, to jsou kraviny. Viď? Jo. Takže máme sugar cane. Jo, já tady máš. Já jsem slepý, promiň. No to seš. Tak mi to prosím tě jednu knížku. A jich vytvořím víc. A já ti dám 4 krystaly. A nebo mi dej tu knížku, to bude jednodušší. Tak. Šup. Uděláme teda takhle tu, ten spellbook. Máme quest hotovej. No super. Vlastně já ho tvořit nemusím, fuj. No. A pak je tady, koukám, že nějaká apprentice vantka. Což je teda podle mě nějaká jako daleko jako lepší. A na to teda potřebujeme ten small mana flask. To je to, co jsi vykraftila předtím? Jo. Kdy jsi udělala medium. A počkej, to jsi mi dala? Ne. Schválně, dej mi to. Mám i tu medium. Ukaž mi to. Ne, hoď mi to. A já ti nemám. Já ji mám. No, vezmi si doma tu svoji hůlku a dej to vedle toho. No, vždyť jo, očkej. Já už mám i jako large mana plast. Mana plast. No, ono se tak jmenuješ, jo. Ale tu jsem dostala z nějakého questu, nebo jsem ji nikdy dostala. Ono se to jmenuje mana flask, ale... Aha. Ne plast. Aha. Nevadí, tak jsem to udělala a jako udělala jsem jenom tohle. Je to jenom jako magic wandka, jo? Mm. Že ji máš jenom jako naplněnou, ne? No. Mně přijde nic víc. No. To je divný. Tak nechápu, že se jako ten quest jako neudělal. Počkej, apprentice wandka. A tady to právě nikde není jako jak si máš udělat maximálně, jako, že si to máš nějak jako... WTF? Že to nemůžem nějak extra jako craftit, mi to přijde teda, já nevím. To je trošku divný, ale jako co si budeme, jako by my o nic moc teď jako už reálně nepřijdeme, protože my si tam potom můžeme jako udělat nějakou ještě lepší a ještě lepší, no takže jaký jako k ničemu vlastně, co si budeme, ale nám stačí tyhle ty klasický, jo, my nepotřebujeme nějaký jako lepší, ale když teda máme tady ještě nějaký ty kouzla tady jako v inventáři a takhle, no. Tak bychom je teda mohli si je přiřadit, nechceš? Žem. Protože máme ty krystaly a všechno máme, takže můžeme aspoň vyzkoumat, co tady momentálně máme za ty kouzla, že by to mohlo být fajn. Tak já to tam teda momentálně vložím, tu takhle, vložím tam teda tenhle ten spellbook. Ještě jak koukám, tak my jsme vůbec v této sérii nedělali vůbec tu botánii. Nedělali, no. Nedělali protože vůbec. Mě přijde, že to je taky úplně jako celkem zbytečný, ale nevím. Jako, jo, no, asi jako nejvíc se mi líbila z toho všeho, tak byla ta kytka, jak zabíjela ty monstra. Jo, ta byla dobrá. Hele, nicméně mám nový kouzlo, jmenuje se to nějaký Magic Missile, tak se na mě otoč. Já dostala další Ender... Okay. Jo, aha, koukej, hele. Au! Magic Missile se to jmenuje, můžeš si to taky přiřadit, jestli chceš. Nechci. Hele, nepočkej. Budu flákat takhle. Ne, vlož tam dovnitř tu, no, já ti tam přiřadím teda ty kouzla, jo. A bum, a máš to přiřazený. A jak se to dělá? To je hezký. Takže si jistě jenom vytáhni z toho, tu, a měla bys to tam taky mít. Máš tam dole něco? Ne. Ne, fakt ne? Ne, jako fakt ne. Jak to, že ne? To je divný. Schválit se tohleto. Oh, já jsem si spavnul zombíka! Vendali zombies a já ti ho co zhabiju! A už je mrtvý. A Kádeš, říkáš, že jde po tobě, ale já si můžu spavnout zombíka, to mám kouzlo! Hele, jak to děláš? Co je tohle? Oh, elektrický útok! Hele, nevím, já to tam takhle dál. Takhle přesně, jak to tam dáváš. A normálně je možný, že prostě si tam musíš dát ty kouzla, který... A divný... vím, vezmi si tu, no, a dej Enko. Vidíš tam dole, že by se ti to tam nějak Jo?
Dobrý, a takhle si tím Nkem si můžeš přepínat ty kouzla, víš? Hele, tak uděláme to jednoduše. Tvůj zombík versus můj zombík. Aha, počkej, mi proti sobě nejdou. Makino, neposílej to furt dál. Co ty? Jo, jdou proti sobě, hele. Hej. Je to vyřešený, ne. Já, počkej, proč mám poison? No, jsem tě dala já. Sakra. Ok, a co tady teda ještě reálně máme? Tady ten arc, což je jako elektrický útok. Což je docela fajn, mně přijde. Magic missile, to jsme viděli, to je tohleto. A jinak tady máme ještě momentálně teda dva sloty na to, abychom si teda tam přiřadili další dvě kouzla. Dobře, tak to si myslím, že je celkem dobrý, jakože naučili jsme se nějaký kouzla. No prostě každá ta knížka má prostě něco jiného. Jo, chápem se. Jasný. Nemáme tady ještě něco? Jo, jedna tady knížka ještě, hele, chceš to zkusit? Ne. Čekaj, já ji tam strčím. Ona jako, já tady mám i něco takovýhleho, ale to nevím, co je. Počkej, co jsi to tam dala? Jo, apprentice. Je možný, že potřebujeme na to tu lepší hůlku, víš? Proto ty to tam nejde. Možná. Hele, počkej, ještě jsem něco teda udělal novýho. Oh, ohnivej, hele, zapalovací, hele. No, tak prosím, ne tady v baráku. Vidíš? No, vidím, super. Takže, chceš to taky? Radši ne, chápu. Radši ne, přesně. Nic méně. Teď to dneska ukončíme, dneska byl taky trošku delší díl, aspoň jsme si teda vycraftili takhle nějaký různý magický věci. A jo, my se uvidíme příště u Maky na kanále. A zatím se mějte. Tak zatím, čus. Čus.